just a simple man. Didn't know what I wanted from life, and I didn't have no plan. Tohle je Michal Voska, ten jenž se bude ženit. Toto ráno budu trávit s tebou, Míšo. Míša, pomáhá. Tak se nám řekneš, Míšo. Přípravy jsou skutečně výborné, protože jsem myslel, že už všechno bude připraveno, ale v skutku nic není. Myslel jsem si, že vstanu teda v 7 a už to bude jenom o mě, ale tak to není. Tady máme svědka. Čau. Svědek se na to. Našel spát. Čau. Dneska dvě krabičky. Aspoň na to bude ostré, ale babička to nesmí vědět, takže to stejně bude. Míša vás zdraví. Yeah. Spinka si s ním naposled? Ne, nespáme s ním. No one wants to admit it, but humanity is under attack. Výborně, čau. Můžeme tajem. Od elektrova tě nízko. Jo, tak. Vypadalo dobře, co říká kamera? Já myslím, že počkej, pojď se ještě jednou. Levá strana je větší než ta pravda jedno. Jako fakt? Jaké jsou dojmy před popravou teda? Stalo to hodně takovou popravu.
Chtěl jsem si vzít ty Jamesonovské ponožky, ale bylo mi to zakázáno. Fakt, jak to? No, nevím. To jsme tak vydřeli. No. Tři panáky jsme si museli dát, ne? Tři panáky jsme museli vypít, abychom to dostali. To si pamatuju, ty. Tam. Jo? Já už mám za sebou. Tak kde je ta market? Ona není doma dneska. Ty vole, nejvíc trvají za celé monžetové plpičky. Neboj, máš čas, je to v jednu. To je přesně ten motel, tak to jsem ti mluvil, že jsi jenom taky na svatbu. Úplně to je živěný, hněný motylek. To nemá chybu. Je, toto má uvolená. Co mám ještě nachystat na ten zítřek? Ty pojedeš už kartáčky a to? Jo. Nevěřím, pojďme se mít. Jo, teď to se bude. Já řídím. Aha, už mám žusík. Už mám žusík. Já zdravím. Tak já nejsem moc na nějaké velké proslovy, tady máš tohle. To otevří, ne? Tak je dnes den? Zeptal se malý princ. Je dneska? Odpověděla Liška. Dneska. Můj oblíbený den. Řekl malý princ. Protože dneska je taky můj oblíbený den. To hlavně proto, že mám tebe. A protože vím, že každé dneska... No, to nejde. Jsi se mnou. 15.3.2015 začal váš pohádkový příběh, který skončí jedině. A žili šťastně až do smrti. Mému budoucímu manželovi smyslu mého života. Antoine de Saint-Exupéry. Ilustrace Manuela Adriani. Kdysi dávno a budeme pokračovat, když tě jenom chlastat. If I was a man, just a simple man, didn't have no plan. Ještě počkáme teda chvíli na svědka, protože se zdi. Podívat. Lepěte už dochází. Tak jsme tak. No jednu takovou fešnou slečnu mám z jedny. Tak. Vypadá skoro jako já, akorát je v bílém. OK, podest, no. No tak to počkej. Jak tam dvě? My nejdeme na oběd. Dvě. My nejdeme ani na večer. Dobře, tři. Tak to jo. Já jsem zapomněl, ona nakupuje v Lidlu, tak to můžeš schovat. No, v Lidlu stravenky neberou. To je mi nějaký pořád nepravda. Začni stovkama. Moje peněženka, vole. Máš terminál, bereš karty? Můžu se hrát, když mi dáš hodinu. No počkej, počkej, tam ani nehrabej, jako. Za kolik si ji ceníš? Ježišmarja, to asi nemáme dost peněz. Tak počkej, tak zkusíme 200. Jako,
peníze by neměly lásku ovlivňovat, takže... Přesně tak, takže příklad. 600? Tak jdej všechno asi. Dej mi hezky. Ona je zvyklá na jiné vyplaty z Kanady. Přesně tak. Já to všechno budu přepočítávat na kanadské doláry. Ještě, já řeknu stop. Zastav mě. Až mám na taxíka, když tak. Ještě. Ještě tam střel. Jsi zbláznil. Ještě. My všichni vidí, že máme. A všichni vidí, že máme. No, ještě. Jo, ještě tam přidej. Ještě? No, tak poslední. Dost, ale. A dost. Tak. Tak stačí nám to? Bude to stačit? Asi jo. Sice bych jako, no, tak dobře, no. Já jsem chtěla celý kufřík. Otevřete, řeknete mi, tady je dolarovky neoznačené, jo. Takže si představit, jak by to vypadalo jenom tohle v tom kufříku. No právě, tak byste tam rozdělali. No dobře, tak to nám stačí. Jo? Tak co teď, mám ti přivez? No když už jsem si zaplatil. Jo, ještě počkej. Tak teda, když teda jste mi prodali, tak já bych ti chtěl, Iren, za všechno poděkovat, za podporu a tak jakože fakt za všechno. Děkuju. Děkuji. Není zač. Tak. Děkuji. Vypusťte Krakena. Můžeš jít za ní? Jo. Ale ještě ne? Jdeme se podívat. Ahoj. Čau. Ahoj. Ty jsi nádherná. No ty taky. Ukaž se, otoč se. Teda. Alež, dali jsme málo. Ahoj. Já vám to tady teda dám. Tak jo, tak mi to tady připněte, slečno. No já nevím jak. Nějak ten bal normálně pichněte. Já vím, že většinou to doma dělám já, ale... Tak a slečno nevisto, tady máte ode mě kytici, která ani zdaleka jakože nepopisuje vaši skutečnou krásu. Děkuji. Počkej, mi to kape. A kde je vaše babička? Kde je naše babička? Já nevím, jestli babička nezostala v autě. Aha, dobře. Tak potom. Já jsem teda moc rád, že jste se tady všichni sešli. Byla to dlouhá a strastiplná cesta, protože cesta z Rychvaldu do Ostravy je fakt těžká. A za chvilku to bude víceméně jenom o nás, ale důležité, že jste tady vy, kteří jste vždycky byli a budete součástí toho našeho příběhu. Chtěli bychom vám poděkovat za všechno, za výchovu, za podporu, to, že jste při nás vždycky stáli. Vy, naši rodiče, prarodiče, sourozenci, kde je Eva? Jo. Sourozenci, to, co jste do nás investovali, to, co jste s náma vydrželi, to se slovy snad nedá ani popsat. Zkusili jsme koupit nějaký dárek, bylo to opravdu těžké vybrat něco, co by se tomu všemu mohlo vyrovnat, ale nakonec jsme to našli. V Kauflandu měli slevu na žvíkačky, tak doufám, že zelené orbitky vám budou chutnat. Tak. Děkujeme, to máte společně. Děkujeme. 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 To ne? Děkujeme. Taky není. Děkujeme. O, děkujeme. Jo, a Evičko, a tady máš ještě od nás takový dárek od tebe. Tak jo, takže děkujeme. Takže děkujeme vám. My taky děkujeme. Tak se doufám. Tak jste mi to udělali. To netěžíme. Já vám teda celou Adamcu a Vosku. A Voska děkujeme
Za to poděkování, my vám děkujeme za to, že jste nám poděkovali. Normálně se vezmeme a oficiální proslovy proběhnou až na místě. Takže ještě nám děkujeme, odejděte. Tak jo, tak odejdi to možná první. This one goes out to the man who minds for miracles. This one goes out to the ones in need. This one goes out to the sinner and the cynical. This ain't about no apology. Vůbec ne. Není žádná tréma, je to čisté, je to dobré, je to krásné. Jak jste spal? Spal jsem dobře, trošku jsem popil. Donutili mě rodina. Nevěsto, máte trému? Nemám. A jak jste spala? Výborně, těšíme se. Nemáte z nich obavy, že v kostele to ano, nebudete moc vyslovit? Ne, určitě to zvládnu.